Takže čau, vítám vás z tohohle videa a v tomhle videu to bude druhý random vlog. Začínám to tady docela zajímavě. Byla jsem si vyzvednout balíček s oblečením. Teďka tady čiluju, prostě líbí se mi tady tohleto místo. A ono je docela totiž jakoby sranda, ten balíček jako nest, on není úplně malý. Takhle je velká moje ruka, takhle je velký ten balíček, jo. Tady asi nějak se chviličku tu počiluju, protože tady je fakt fajné místo. Nemám žádný stativ, o který bych to mohla. Vlastně mám jakoby. Právě teďka natáčím na mobil a to se ale v dnešním videu trochu změní. Já jsem totiž hledala nějakou alternativu, na co bych mohla natáčet. Ono natáčet na ten mobil je fakt někdy docela těžké. Třeba ho máte jako vybitý, nebo ho prostě potřebujete, ale třeba to chcete i natočit. My máme doma foťák, který už nikdo nějak extra nepoužívá. A tak jsem si řekla, že si ho teda nabiju, nějak se s tím naučím a dneska si zkusíme s ním něco natočit a nafotit. Plán na dnešek udělat unboxing balíčku z Zutu, jít ven něco nafotit a natočit. Takže až přijdu domů, tak se vám ozvu, kvůli tomu, že mám úplně vybitý mobil. Tak asi už se budu snažit natočit něco na ten foťák. Ale omlouvám se, tu já s tím foťákem ještě nebudu úplně 100%, takže kdyby to bylo trošku rozmazané nebo nějaké chyby, tak se nedivte. Odsaďte maníušky. Takže. Jako první je tady takovýhle letáček na jejich novou kolekci. Tak jo, budu to brát asi postupně. První jsem si objednala takový jak kdyby svetr. Tenhle vypadá úplně supravě, oh my god. Já vám to teda potom ještě ukážu na sobě, ale prostě takovýhle pletený svetr, který vypadá úplně úžasně. Potom jsem si objednala náhrdelník, to je, ale jsou tam tři. Takže to rozbalím. Vypadají zase strašně hezky. Jo, potom jsem si objednala úplně super věc. Tady je bordel. A to jsou brýle proti modrému světlu. Na tyhle se strašně těším, že takhle vypadají. Hele, to jsou normálně první brýle, co se mi na sobě fakt líbí. Vypadají fakt mega hezky. No a poslední věc, já chci čtvrt roku chci strašně moc na podzim hnědý kabát. A nevím, jak tohle ta idea prostě vznikla, takže jsem se ho objednala. And here we go. Ok. Yes. Je z takového fakt jako příjemného materiálu. Oh shit, takže vypadá takhle. Mně se třeba strašně líbí. Ještě vám ukážu ty brýle, kde mám. Mám tam samozřejmě ještě cedulky, ale... Je tohle video budu muset pojmenovat asi něco jako učím se s foťákem nebo něco takového, nebo neumím s foťákem možná spíš. Protože ty vole, natočila jsem si záběr jeden, kde jsem měla ten foťák otočený na sebe a je to rozmazané. A tam jako není přetáčecí displej, že bych se prostě koukala, že jestli to je. Zaostřené dobře. Nadherně nezaostřené ty vole, jakože... Super! Ok, tohle to byl hodně, hodně random vlog. Vůbec nevím, co z toho nakonec vyjde, protože těch záběrů není tolik. A poslední věc, chtěla bych vám říct, že mám nový Instagram. Udělala jsem si ho právě z důvodu toho, že vlastně jsem měla předtím profil na Instagramu, ale od té doby, co jsem začala natáčet na YouTube, tak už jsem si říkala, že bych si měla dělat jako nový Instagram. Jenom na ty YouTube věci. Prostě YouTube Instagram, takže teda teďka nepíšu, jak se tam jmenuju. A tím se s váma asi i rozloučím. Doufám, že se vám tady tohleto video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, odběr nebo komentář. No a my se uvidíme příště. Čauky!